Kostel Nejsvětější Trojice v Hostinném patří k nejvýznamnějším dokladům městské sakrální architektury na území severovýchodních Čech. Jde o stavbu s mimořádně vysokým kulturně historickým a památkovým významem v Podkrkonoší, která je zcela výjimečná svým románským či raně gotickým jádrem a několika gotickými etapami vývoje. Proto bylo již dlouho žádoucí, aby byl k dispozici podrobný popis stavebního vývoje nejstarší a z pohledu architektury nejhodnotnější stavby v našem městě. Přednášku připravil přímo v prostorách dotyčné stavby inženýr-architekt Jan Pešta z Nymburka, člen Sdružení pro stavebně historický průzkum. Spolupracovníky při výzkumu mu pak byli inženýr Tomáš Kincel z Dendrolabu Brno, který se zabýval vlastnostmi a stářím dřeva použitého při stavbě, dále pak magistra Eliška Novotná, která obstarala archivní rešerše, a Tomáš Anděl, který přispěl dobovými fotografiemi. Průzkum probíhal cirka půl roku, od podzimu roku 2010 do jara roku 2011. Úvodní slovo před začátkem vlastní přednášky pronesl starosta města Hostinné Karel Klíma. Město Hostinné má svůj projekt 750 let města Hostinné a není to nic neobvyklého v tom smyslu, že si města připomínají významné body ve svých dějinách, případně okamžiky, kdy zjistili své první záznamy o svém městě. My jsme k tomu přistoupili trošku netradičním způsobem. Řekli jsme si, máme-li připomínat tak vzdálené historické datum jedním okamžikem a říct ve 14 hodin ve středu, to bylo takto, tak se nám to zdálo příliš povrchní a laciné gesto. A dohodli jsme se na tom, že budeme vnímat to založení města jako určitý proces, jako určitou dobu, kterou strávili ti lidé na té práci, na vzniku toho města, na jeho postavení, na jeho založení, až do okamžiku, kdy ten první písemný záznam o tom městě skutečně vznikl. A s tím projektem se začalo již v loňském roce, začal jedna kalendářem, začal koncertem z díla doktora Mila Votočka, které poprvé zazněly vůbec v Hostinném tady. V loňském roce se ujali také děti z naší základní školy části svého přístupu k tomuto výročí. Dnes pokračujeme touto prezentací stavebně historického průzkumu vlastně nejcennějšího místa města Hostinné a v letošním roce bychom na podzim měli pokračovat otevřením františkánského kláštera. V příštím roce máme naplánované otevření muzea a jdeme tou cestou v rámci těch 10 let, které by tomu měly být věnovány, aby každý rok jsme se jaksi posunuli v tom vědomí o městě a jeho podstatě o kousek dál. V tuto chvíli se nacházíme na místě, kterým prošlo laickým odhadem nějakých 35 generací. A proto bych prosil, abyste se zkusili třeba jaksi pocitem vrátit těch 700 let zpátky, kdy na tomto místě ti první osídlenci tohoto pohraničního území, kromě svých každodenních starostí o chleba, zabezpečovali i jaksi zázemí a potřebu svého ducha. Poprosím pana inženýra architekta Jana Peštu, který je zpracovatelem stavebního historického průzkumu tohoto místa a který se věnuje této oblasti spolu s nemnoha odborníky v České republice, aby se ujal představení svého díla. Dobrý den, dobré odpoledne, vážení přátelé, dámy a pánové, já se pokusím chodit tak, abych nestínil na to plátno. Děkuji panu starostovi za vlídná a krásná slova přijetí a rád bych vás přivítal na své přednášce. Tu přednášku jsem koncipoval jako výsledky stavebně historického průzkumu tohoto krásného chrámu, který jsme s kolegy realizovali v průběhu letošní zimy, nebo začali jsme loni na podzim a celá ta akce probíhala asi
do března letošního roku a jejím hlavním smyslem bylo o tomto chrámu se dozvědět co možná nejvíce. Ten stavebně historický průzkum je taková zvláštní disciplína, která vychází z řady různých poznatků, především z poznatků z té stavby samotné. Snaží se nějakou formou analýzy zjistit, jak ta stavba se vyvíjela, co je na ní nejstarší, co je na ní nejhodnotnější, jakým způsobem probíhaly přestavby a jak vlastně třeba vypadala ta její podoba někdy dávno v minulosti. Já nejsem jediným zpracovatelem tohoto průzkumu, já jsem v podstatě působil v roli takového hlavního koordinátora, takže bych rád poděkoval všem, kteří k tomu nějakým způsobem přispěli. Kostel Hostinem je nepochybně jednou z nejvýznamnějších památek středověké architektury, středověkého umění v celé oblasti pod Krkonoší, nebo můžeme říci severovýchodních Čech. A je to dáno především tím jeho velice dlouhým historickým vývojem. My počátky té stavby neznáme a s velikou pravděpodobností už se nepodaří, pokud by se nestal nějaký vyslovený zázrak, zjistit přesné datum založení nebo přesnější okolnosti toho založení této stavby. Nicméně máme ji doloženou již zhruba ze 70. let 13. století, to znamená z období samého počátku, kdy se toto město rodilo, kdy toto město bylo lokováno, čili založeno. Když si promítneme průběh těch městských hradeb, které já sleduju tím ukazovátkem, tak si můžete všimnout, že vlastně ten kostel tvoří takový samostatný kolečko, takový samostatný útvar, který se vlastně k tomu městu jakoby neváže. A to samo už nám může ukazovat na mnohé obývají té stavby, že ten kostel samotný vlastně může být starší, nebo ten útvar toho kostela může být ještě starší, než je to vysazení té dnešní pravidelné dispozice města. Tak, protože teďka se nacházíme vevnitř, vidíme to úplně, tak já bych vám ukázal jenom několik málo obrázků k tomu trojlodí, abychom věděli, o čem si dále budeme povídat, nebo k těm jednotlivým částem stavby obecně. Takže základem, říkal jsem, je to halové trojlodí, které nemá příliš velké rozměry, v porovnání třeba s tím presbytářem je relativně malé a je to takový vlastně hmotný blok, který je členem v podstatě jedině dvěma opěrnými pilíři na nárožích a vlastně jinak je tvořen pouze takovým kubusem stěn otevřených dnešními vysokými okny. Ta okna jsou renesanční, přestože mají v sobě třeba takové ty kamenné kružby, které jsme zvyklí výdat především na gotických stavbách, ale jak si ukážeme později, samozřejmě středověku ta okna zde byla také, ale byla úplně v jiné pozici, byla přesně v místě mezi těmi okny dnešními. A určitě stojí za zmínku ještě jeden nález, já se mu budu podrobně ji věnovat, nebo jedna situace, která byla odhalena v 80. letech při opravných pracech. Je to zbytek jakýchsi neznámých oblouků na severní stěně z vnější strany toho trojlodí. Presbytář navenek je členěn opět opěrnými pilíři, tak jako jsme zvyklí u středověkých staveb a vysokými štíhlými okny s těmi kamennými kružbami. Ty kamenné kružby pocházejí z doby pozdní gotiky a takovou zajímavostí na vnější fasádě jsou dvě kamenné hlavy neznámého původu. V podstatě se neví, odkud jsou. V literatuře se často říká, že se jedná pravděpodobně o nějaké klenební konzoly, ale ve skutečnosti ty kameny jsou natolik velké, že tu možnost v podstatě téměř vylučují a alespoň kolegové, s kterými jsem to konzultoval, se třeba přikláněli k názoru, že to mohly být jakési zdobené patky, které třeba mohly být ve štítu kostela při nějaké mladší úpravě, byly vyjmuty a zasněny na toto místo v presbytáři. Tady vidíme jednu z nich, jestli vidíte takovou pilu na té černé stěně, tak to je jedna z těch hlav, druhá se nachází na jižní, čili levé straně. No a poslední součástí stavby, kterou já zmiňuji, je potom věž, která tvoří dominantu. Není
nejenom kostela, ale i města samotného. Věž má několik takových úrovní, které se od sebe dosti navzájem dosti liší. Z první tak vysoký hranol s velkými nárožními kvádry, většinou římsičkami a nějakými menšími okénky. Následuje to takový křehce tvarovaný ochoz, který obíhá vlastně okolo střední štíhlé osmiboké nástavby. V tom posledním patře je umístěna věžička, umístěna světnička Hlásného a celek je potom zakončen krásnou barokní lucernou uhelnicí. V přízemí té věže, teďka se podíváme, protože věž tam se asi v současné době nepodíváme, tak si ji prohlédneme alespoň na obrázkách. V přízemí té věže je kaple, jakási kaple pověží, která je přístupná přímo z trojlodí. Ta kaple je zaklenutá takovou poměrně křehkou, subtilní gotickou křížovou klenbou. Vidíme tady třeba, kdo se trošku zajímáte o dějiny umění, zajímavé je to, že ta žebra se kříží bez svojníků na většině těch kleneb, vždycky prostřed bývá nějaký ten kruhový nebo jiný kámen, který bývá reliefně zdoben, tak zde se tak žebra kříží pouze bez jakéhokoliv dalšího zdobení. A tady potom máme ještě konzolku, z které ta žebra vybíhají. A teď už to trošku tajemnější, co nám zůstane ukryto. Já jsem tady dal do těch obrázků vertikální řez věží, která má dohromady 7 pater a postupně si ji povedeme od stola nahoru. Zde máme tady to podvěží, tu kapli, o které jsem mluvil před chvilkou, a na úrovni prvního patra se do věže vstupuje kamenným portálem, který je zajímavý tím, že prochází velmi silnou masivní zdí té věže a zajímavé je rovněž to, že za tím portálem jsou ve stivu takové hluboké kapsy, takové pochvy, kam se zasouvala dřevěná závora, která v podstatě umožnila zavření dveří té věže zevnitř, takže ta věž počítala s tím, že může být třeba využita k nějakému hájení nebo k nějaké obraně. Prostě tenhle jediný vstup, který tam byl na úrovni prvního patra, nyní skoratoře, prostě bylo možné bezpečně zevnitř zablokovat. Ačkoliv přednáška spojená s prezentací výsledků stavebně historického průzkumu kostela trvala mnohem déle, než se původně předpokládalo, posluchači vydrželi na svých místech až do konce, neboť se dozvěděli opravdu velké množství nových a detailních informací o nejstarší stavbě v našem městě.